děláš nějakou nepletu. Tady mačkám nohu, já to stejně odpojím, jo. Nebudem dělat s tím takový spáce. Koukni se na tatku a na mamku. No ty jsi krásná. Ještě jako ženský. Oni jak mají čepice a ty stažený masky, tak mají ty obličeje trošičku takový zdeformovaný, to pak až to nebude potřeba, tak on se jí jako jinak zakulatí, i ta hlavička, že jo, no. Ono to pak vypadá jinak úplně. Že ty děti pak, když týden to nemají, tak vypadají úplně, se vám změní před očima. Jo, ono třeba, kdyby se naložila, víš, do vodičky, to bylo jiný, ale to tady neděláme, víš, to nevíš, ne? Takhle to děláme.